V neděli 12. února odstartoval z letiště v Ekbelích armádní letoun CASA s nákladem humanitární pomoci pro Turecko. Na palubě jsou rovněž dva noví příslušníci USAR týmu a vybavení pro potřeby odřadu. Hasiči se na místě postarají o vyložení nákladů, o předání humanitární pomoci místním autoritám a následně se připojí k týmu, se kterým se trvají až do konce jeho nasazení. Na palubě vezeme rovněž balení jontových nápojů a vitaminů, které věnovala zdravotní pojišťovna ministerstva vnitra a firma Nutrend. Předpokládáme, že tým se do Česka vrátí v noci ze čtvrtku na pátek. Využili bychom tak celých 10 dnů, na které je certifikován. Záležet bude na turecké straně a vývoji situace na místě.